Tak nám řekni něco o motorce. Co to je za motorku? Takže je to svá stavba. No. Základ je Honda Transalp 600 XL. A je to trochu překopaný od předchozího majitele. No. Přední vlastně vidle i s kolem jsou z nějakého no-name gasgasu, nevím, nepodařilo se mi to dohledat. Potom zadní část je tvořená kivkou z Afriky Twin 750. Jasně. Dřívávejc tam dotyčnej dal 18 kolo, jenomže to bylo vypletený špatně, tak jsem si vlastně sehnal zpátky 17. Ale akorát jsem musel trochu sehnat jinačí gumu, jiných rozměrů malinko, protože v tom rozměru, co je na základ na Afriku, na tu 17, se nedá sehnat pořádní terénní guma. Takže jsem tam musel koupit gumu, co je na Transalpa Classical, ta sama jde, takže v pohodě. No, potom co ještě, vzadu je Hyperpro, není tam originál, je tam Hyperpro tlumič. A třídu nevím, to právě jsem se nějak taky nedopíjil. Potom kit, což je jakoby ten rally kit, tak přední kapota, včetně kokpitu. Tak to je od firmy LS Adventure. A to plexi akorát je základ vlastně od Raid Garage, od Radeho z Brandýse nad Labem, tak kamarád to vlastně dopasoval k tomu. Ty bočnice, padací rám je s RD Moto, originálna Transalpa, no a to je vlastně de facto tak nějak asi vesměs všechno z těch větších úprav, no. Jo, samozřejmě ještě vyšší ty řídítka Rental. A to je tak všechno, no. A teď nám řekni teda, co podnikáš? Takže se chystáme s kamarádama na amatérský rally do Chorvatska. Je to vlastně první ročník. Jmenuje se to Dynarik Rally, vlastně to tam pořádá parta nadšenců zdejších. Koná se to v horách v okolí Kninu. Pojedou se tři etapy, je to od pátka do neděle se to pojede. Samozřejmě jsou tam skupiny čtyřkolky a motorky, ty jsou ještě rozděleny podle kubatury na lehký a právě šestistovky, pětistovky a vyšší. Pak samozřejmě dívčí kategorie. A první etapa má 200 km, další etapa má taky nějak 230, myslím, a poslední nějakých 135. A vlastně je to rozdělení jak na sever, na jih, tak vlastně i jakoby směrem k moři. Takže se člověk podívá na všechny strany. No a ve čtvrtek nás čeká technická přejímka, tak jsem zvědavý, jestli vůbec projdu a snad to bude bez nějaký větší újmy. Já chci se zeptat, viděl jsi ty přihlášený, ty registrovaný, jestli tam jsou Češi nějaký ještě? Co jsem koukal, tak tam je nějakých 5 Čechů. Aha, který neznáš. Který neznám, přesně tak. Vy jedete ve třech, že jo? Jedeme ve třech, ano. Jo, takže 5, 6, 7, 8 Čechů. Nějak tak, no. Uvidíme, jestli tam trénu dorazí všichni. A zase český zastupení je tam zhruba v těch 7-8 lidech, no. Ještě nám řekni, co to je za motor teda? Je to dvouválec objemu 600 kubíků z Honda XL. Jo, a je to teda vzducháč? Ne, je to vodník. Je to vodník. Je to vodník, jo, no. A je to ještě ten starý typ, co má velký žebrování, takže v té době výrobce garantoval, že když odejde chlazení vodou, tak je člověk schopen dojet vlastně na ten vzduch ještě do nějakého nejbližšího místa. Jasně, takže uchladíš tak nějak, abys mohl třeba na jemnou dojet. A ještě jsem zapomněl doplnit, že to je jediná rally, co aspoň vím, která se jede pomocí GPSky, ne pomocí roadbooku, právě aby se mohlo zúčastnit víc lidí, kteří třeba, dejme tomu hodně lidí, třeba neumí číst v roadbooku, nebo by si musela pořídit roadbook, což není nemalá částka, jasně. To udělali tímhle stylem. No. To je hezký, no. Takže můžou plnit jako ty lidi, kteří třeba nikdy v životě nejeli. Přesně, něco jako já třeba. Bavoráky tam jsou, KTMky, ty velký 990, si myslím, že to bude velice rozmanitý. Tím pádem je to lepší, protože všichni jedou stejnou trasu, takže by to nemuselo být ten první ročník být tak náročný. No. A je to první ročník, jo? Je to úplně první ročník. Aha. Ty a je teďkon s koronou, to snad dostaneš přes... No právě, oni už to posouvali. A jedeš přes Slovinsko teda? Jedu přes Slovinsko, Rakousko. A to můžeš? Jo. Pas na to, že to jde. Nám stačí prej formulář jenom jakoby přihlášení na to rally, že jenom budeme projíždět tím Slovinskem, takže by to mělo být OK. Tak aspoň, že tak, ty jo.
Takže tak. Tak ty přeju hodně štěstí. Díky, díky. Bude reprezentace České republiky.